Oba týmy nám již nastupují na hrací plochu. Já ještě řeknu, že domácí Iskra hraje v dresech černých, hostující Lipčany v dresech červených. No a ještě jednou si zopakujeme sestavy, takže hosté z Lipčan, v brance 1 Matěj Tošovský, v poli 3 Tomáš Kučera, 4 kapitán Michal Černý, 7 Jan Koblížek, 9 Michal Klouda, 10 Stanislav Libřický, 12 Tomáš Sýkora, 14 Jakub Havelka, 15 Roman Jelínek, 16 Lukáš Šedlička a 17 Libor Bína. Domácí Iskra v brance s kapitánem Pavlem Žižkou, v poli 2 Aleš Vávra, 5 Josef Rubeč, 7 Lukáš Michálek, 8 Dominik Palm, 10 Aleš Pour, 11 Ladislav Kočí, 12 Pavel Rubeč. Ani vám nejde po tu sličku. Vy to musíte točit. Yeah.
52. minuta utkání. Žlutou kartu viděl hostující kapitán, hrající s číslem 4, Michal Černý. V téže minutě viděl žlutou kartu také domácí hráč číslem 10, Aleš Pour. No a já vám ještě, než se znovu začne hrát, řeknu zmíněný výsledku ligových zápasů. Takže v 55. minutě Sparta Budějovice 2-1. V 54. minutě Brno Jablonec 0-2. A ve 42. minutě Ostrava Plzeň rovněž 0-2. Mezi Jiskrou Hořice a SK Lipčany. Zápas skončil nerozhodně 1-1, když za domácí skoroval v 35. minutě utkání Lukáš Michálek, za hosty vyrovnával v 73. minutě Tomáš Kučera.